Toto je hlavní zpravodajská relace Prima Cool. Úplně debilní zprávy. Nad stádem kozy, jako dva vozy, vozy. Jak by řekl Vondráček, na dobrou muziku je čas vždycky. Vítejte u úplně debilních zpráv. Sněmovna schválila novelu zákona, podle které můžou vodáci vyplout až z 0,5 promile alkoholu v krvi. Vodáci to vítají s nadšením. Díky alkoholu je prý zábavnější jak samotná plavba, tak večerní táboření. Pod vlivem je totiž v obou případech mnohem snadnější se udělat. Václav Klaus mladší a starší se zastal vyloučeného Václava Klause mladšího. V kauze pohoršujících výroků minulého týdne. Jeho syn prý nikdy z úst nevypustil křivého slova. Biatlonistce Evě Puskarčíkové se vůbec nepovedl sobotní závod v štafet. Prvních 6 jejich výstřelů minulo terč. Puskarčíková však po závodě přišla s logickým vysvětlením. Na vině byl údajně její servisní tým, který jí dal do zbraně slepé náboje. I v minulém týdnu jsme si připomněli pár úplně debilních výročí. 13. března například uplynulo přesně 6 let od chvíle, kdy se dvě české studentky, Hanča a Tonča, nechali unést svým úplně debilním nápadem a vyrazili si užít trochu exotiky do pákistánské pouště. Loukostová dovolená, která Česko nakonec stála na výkupném 150 milionů, svůj účel nepochybně splnila. Dívky mohly nasávat divokou muslimskou atmosféru skrz naskrz více než 2 roky. Osobní zkušenosti jsou zkrátka někdy opravdu k nezaplacení. No a teď, přátelé, vám na úkvěd bude... Konec.